Koukejte, jo. Ok, mám Takashi Murakami polštářek takhle z druhé strany, ale je to horší, ok, je to horší. Tohle, to jsem si říkal, ten je fajn, a on mi nabízel, jestli nechci ještě jeden. A já říkám, jo. A říkám, jak je velký? A on říká, no, o trošičku větší. A já říkám, jo, tak o trošičku větší, to já najdu využití. No. Takže mám ještě jeden o trošičku větší. Nevím, co s ním budu dělat, ani kam ho dám. Nemám absolutně pojetí, co s tím, ale je hezký. A je fakt těžký, jako jo, je fakt